Já vás zdravím u dnešního videa a dneska si řekneme něco o dusičnanech a dusitanech. Já denně na prodejně mluvím se spoustou akvaristů a vlastně zjišťuju, že ten základ, úplný chemický základ, ty akvaristy vůbec neznají. Dusičnany a dusitany si často hodně pletou a teďko si to teda vysvětlíme. Dusitany, neboli NO2, v akváriu jsou přítomny, když se akvárium zabíhá. NO2 je hlavní ukazatel toho, jestli je akvárium zaběhnuté nebo není. Akvárium je zaběhnuté v tu chvíli, když NO2 už je úplně na nule a ani po výměně vody se už NO2 jakoby neobjeví nebo nezvýší. Jedovaté dusitany neboli NO2 jsou v akváriu samozřejmě škodlivé, ne teda pro rostliny v tom případě, ale pro tu osádku, znamená ryby a krevety. Zaběhnuté akvárium je takové akvárium, kde NO2 už je na nule a ani po výměně vody už se NO2 nevrátí a vlastně je stabilní, vlastně jakoby nula. Tomu se říká zaběhnuté akvárium. Já jsem dělal asi před rokem, teď máme rok 2021, tak asi v roce 2020 jsem dělal pokus. Já jsem, když jsem stavil krevetárnu, tak jsem tam vyčlenil 50 akvárií, který jsem vlastně udělal úplně stejně. Ty akvária vlastně ve stejný den se spustily filtry, všude byl stejný substrát, všude to bylo úplně stejný, včetně osvětlení, teploty. A zjistil jsem, že ty akvária, i přestože měly úplně stejné podmínky, tak zhruba 30 těch akvárií se zaběhlo do 20 dní. To znamená, že ani po výměně vody se NO2 už neobjevily. A zhruba 5% akvárií se zaběhlo až asi za 50 dní. A 3 akvária se zabily až za 90 dní. A to je právě ta strašně těžká odpověď na otázku, když si zařizujete akvárium, kdy tam můžete spustit první ryby. Takže když to vezmeme z čistě chemického hlediska, tak je to v tu chvíli, když NO2, tedy jedovaté dusitany, už ve vodě nejsou přítomny, to znamená vykazují nulu a ani po výměně vody se ta nula prostě nezvýší ani na 1, ani na 2 mikrogramy. Problém v domácích podmínkách je v tom, že testy, které se prodávají, kapkové či proužkové testy, měří prostě v nějakých desetinách, ale vy potřebujete, abyste to zjistili přesně, mohli se na ten výsledek spolehnout, tak musíte měřit NO2 v miliontinách, v mikrogramech. A to je právě problém. A to právě na to už je potřeba speciální laboratoř a proto já říkám každému, že pokud si není jistý, jestli akvárium má zaběhlý, tak je lepší si nechat udělat ve speciální laboratoři měření. To měření rok 2021, teďko, jak jsem říkal, teďko stojí v současné době to měření 59 korun té hladiny NO2 a tam se to měří opravdu na miliontiny a tam jakoby, když vám laboratoř posle, že v akváriu máte nulu, tak se na tu můžete spolehnout. U těch kapkových testů tomu tak není. Já jsem zkoušel několik druhů testů, nebudu jmenovat značky, a je zajímavý, že jak levné testy, tak i drahé testy od renomovaných firm prostě vykazovaly úplný nesmysly. A já vlastně po těch testech vlastně bych se na to kapkové měření vůbec nemohl spolehnout. Dejme tomu, že mi test ukáže nulu, ale ten laser, který my to měříme, tak ještě ukáže třeba 13 mikrogramů. A těch 13 mikrogramů je třeba pro krevety tak strašně velké číslo, že by se ty krevety během několika dnů zabily. Takže na ty kapkové testy pozor, to já říkám jakoby furt, tam je to hodně orientační a tam buďte hodně opatrní. A teď se vrátíme k tomu NO3. NO3, neboli dusičnany, jsou naopak v akváriu velice potřební a je potřeba tu hladinu NO3 držet nějaký rozumný vejce hned od založení akvária. Já od spousty akvaristů na prodejně slyším, že založili akvárium a teďko jenom mění vodu. To samozřejmě by v některých případech šlo, pokud používáte nějaký pálený substráty typu Amazonia, Tropika, Platinum a podobně, ale je potřeba hlídat hladinu dusíku. Ten dusík se z toho substrátu strašně rychle vyčerpá, pokud samozřejmě to třeba není ada, která tam ten dusík jakoby vyloženě má ve formě granulek. Ale i tak pozor, protože když tam není proudění vody, tak to NO3 může být na strašně nízké hladině. A proto od první chvíle zvyšujte hladinu dusíku. Zase úplně nejlepší je samozřejmě vzít vzorek vody, přinést ho do laboratoře a tam si ten NO3 nechat jakoby změřit. U NO3 je u těch kapkových testů to hodně podobné jako u NO2, jak jsem před chvílí zmínil, a tam ty výsledky jsou takové jakoby hodně orientační, ale úplně to hraničí s tím, že to číslo si můžete u toho kapkového testu vymyslet a je to stejný. Takže zase na to pozor. A je dobrý, pokud třeba používáte nějaký test, tak se ho nechat takzvaně v uvozovkách nakalibrovat. To znamená, že si změříte nějaký vzorek vody svým kapkovým testem, pošlete ho do laboratoře a laboratoř vám řekne přesný výsledek. Takhle to uděláte dvakrát, třikrát a už víte aspoň přibližně, jak ten váš test měří. Problém je v tom, že když potom vezmete jinou šarži toho testu, tak může měřit trošku jinak, ale myslím si, že jakoby takováhle jakoby v uvozovkách kalibrace toho kapkového testu by možná byla, ale pozor. Všimněte si, že u NO3, jakoby, ať jsou to jakýkoliv kapkový testy, tak třepáním vlastně se ta zkumavka zabarvuje, což ukazuje samozřejmě tu hodnotu NO3. A všimněte si, že budete klepat o 10 vteřin díl než jindy, tak ta barva bude úplně jiná. Na to pozor a musíte přesně dodržet ty vteřiny toho klepání a toho míchání. To je u toho NO3 strašně důležité, protože ono i v laboratoři, kde na to používáme pro špičkový přístroje, tak to změření toho NO3 není žádná legrace. Ono to není tak, že byste někam narvali nějaký vzorek vody a ukázal vám to výsledek. To je jakoby přesně daný postup, jako, který je docela jako složitý a tam prošvinete 10 vteřin a ten výsledek vám to zkreslí o 50%. Takže pozor na to a u toho NO3, zvláště teda pokud používáte ty kapkový testy, tak na to dávejte pozor a dělejte to měření vždycky stejně, ať máte aspoň trošku nějaký relevantní výsledek. A teď k tomu NO3. NO3 v akváriu strašně rychle ubývá. Já jsem udělal pokusný akvárium 600 litrů a v tom 600 litrovém akváriu jsem udělal ráno v 7 hodin 30 mg dusíku, hladinu 30 mg NO3. V jednu hodinu už ta hladina byla nějakých 21 mg a v 7 večer už byla nějakých 13 mg a ráno už tam bylo nějakých 5-6 mg. Takhle rychle ten dusík z vody ubývá. Jednak do sebe pumpují rostliny a jednak ve filtru probíhá denitrifikační proces, anebo česky odbourávání dusíku. Proto ten dusík z těch akvárií tak strašně rychle mizí. Ono, poznat nedostatek dusíku v akváriu, to je úplně jednoduchý. Spodní listy, jako kdyby opadávaly z těch kytek, jako kdyby ta rostlina stínila sama sebe. Ale vidíte, že tady třeba v tom akváriu ty rostliny stíní sami sebe a přesto ty spodní listy nemají opadaný, protože je tam dobrá hladina dusíku a denně se tam zvyšuje. Každý ráno, první, co přijdu k akváriím do práce, tak první dám všude dusík. Další takovou jakoby jasnou známkou je takový ty zelený flíčky na anubiasech. Hodně lidí si myslí, že je to nedostatek fosforu. Je to úplný nesmysl. Je to prostě nedostatek dusíku. Začněte dávat dusík, držte hladinu podle tabulky na našem webu N+, na nějakých 25-30 mg. To znamená, u středně zarostlého akvárka dávejte 1 ml N+ na 10 litrů vody a ty fleky zmizejí. Spousta akvaristů si myslí, že když má v akváriu hodně ryb, že má dost dusíku. Tak to je obrovský omyl, to platilo před lety, kdy nebyly tak výkonné filtry, ale mně sem na prodejnu chodí několik zákazníků, kteří mají akvárka zhruba kolem 500-600 litrů a mají v tom třeba 8-10 vodobozů cupavých astronautů z ocelátu, co jsou velký cichlidy, který žerou jak tryskáč a Přesto každý den zvyšují hladinu dusíku, a když to nedělají, když se na to vykašlou, tak prostě jim začnou bělat listy, jako by se ve vodě ty lišty rozpouštějí, a což je neklamná známka toho, že je tam nedostatek dusíku. Potvrdilo to laboratorní měření, protože to tak opravdu je. A já jsem se divil, že ty dnešní filtry jsou tak strašně výkonný, že ten dusík prostě během několika hodin úplně eliminujou prostě, a v té vodě prostě je druhý den ráno úplně neměřitelný. Takže pozor na to, to je strašně velký omyl, že pokud máte opravdu velké ryby, takže toho dusíku je tam dost. Naopak zase, pokud budete mít jakoby málo výkonný filtr s takhle jakoby velkýma rybama, tak se může stát, že toho dusíku tam budete mít opravdu hodně, protože ten filtr prostě nestíhá. Při záběhu, když filtr není zaběhlej, tak to s tím dusíkem taky nepřehánějte, protože ten filtr ještě prostě nemá tolik nitrifikačních bakterií, které by prostě tu nitrifikaci podpořili a to NO3 odbourávali. Takže na to taky pozor, je potřeba používat trošku selský rozum, začátku to dusíku míň a postupně tu dávku navyšovat. Ono je to takový většinou takový balancování. Blbý je, jak jsem říkal, že to nemáte doma jak změřit, a nebo většinou hodně nepřesně. Ono potom, když už to akvárium budete nějaký čas jakoby provozovat, tak už to měření úplně odpadne. Já třeba u toho akvárka už jsem neměřil dusík, ani nepamatuju. Už mám prostě zabylej systém, jednou týdně vyměním vody, takže nechám tady takhle vody, aby mohly ty neonky plavat. A jinak všechna voda jde pryč a jde tam nová. A každý den tam dáme Complete Advance Free 1 ml na 10 litrů vody a 1 až 1,5 ml dusíku N+, zase na 10 litrů vody. A nic jiného s tím akváriem neděláme. A abych teda jakoby se nechlubil cizím peřím, tak toto akvárium tady vodu mění kolega, nedělám to já dělám jiné věci, ale tak jako to je asi jedno. Tak, abych se k tomu vrátil. Lidi si myslejí, že do toho akvária lejeme nějaký drogy a ta droga se vlastně jmenuje dusík, N+. Dusík prostě je základní prostě prvek, který v tom akváriu je potřeba, jako když zedníkovi prostě nedáte cihly, tak prostě nemůže stavět. Když akvárium nemá dusík, tak prostě bez toho dusíku prostě se nestane vůbec nic. To akvárium prostě začne chřadnout, až úplně uchřadne. Je to úplně stejné, jako když se nastěhujete do nového bytu a řekli byste si, to je nový byt, já nebudu jíst. Takhle to lidi tak berou, že prostě mají nový akvárium, tak ho nebudou hnojit. To je úplná blbost. Jako. To prostě akvárium musíte hnojit od první chvíle. Samozřejmě, když používáte pálný substrát, nějaký nabitý živinama, tak se naopak z začátku snažíte to akvárium vypláchnout. Ale ten dusík vypláchnete tak strašně rychle, že je potřeba už ho tam, jakoby, my ho tam přidáme hned od začátku. Železo, mikroprvky, to tam dáváme až později, třeba po nějaký třetí výměně, ale dusík tam prostě rveme hned. Výhoda je, že si to můžeme v té laboratoři změřit, ten výsledek máme za pár minut, ale to samé si můžete nechat změřit vy, jakoby to měření dneska můžete postavit přes zásilkovnu, odevřete si naše stránky, najdete si vlevo nahoře manér, tam je měření vody, šup, kliknete tam, že to chcete postavit přes zásilkovnu, tam všechno to rozhraní je, jsou tam častější otázky, šup a už vidíte úplně přesný výsledek. To je strašně důležitý a říkám, ten test uděláte dvakrát, třikrát a pak už budete vědět a pak už to ani nebude potřeba a to akvárium bude vypadat úplně stejně. Všimněte si, že jsem vám řekl, že používám Complete Advance Free. Hodně lidí si myslí, že dávám fosfor, já fosfor vůbec nedávám. Fosfor dávám ve formě tetrarubinu, protože každý krmení obsahuje fosfáty. Tetrarubin samozřejmě obsahuje taky. A to, co obsahuje to krmivo, ty fosfáty, tak to bohatě stačí na pokrytí toho akvárka. Kdyby ty fosfáty v té vodě nebyly vůbec, zaprvé by se teda dělala řasa na předním skle. A další, co by se stalo, a to pozná i laik, že s tou rostlinou není něco pořádku, kdyby se tu rostlinu zmačkali. Najednou prostě list začne růst do pravého úhle a úplně nesmyslný tvary, tak to je nedostatek fosforu. Ale jako v běžných akváriích, kde se normálně krmí, tak se používají bezfosfátového hnojiva. A tohoto akvárium, a to vám můžu odpřísáhnout na cokoliv, prostě nikdy fosfor vůbec nevidělo. Je to zase samozřejmě věc jakoby nějakého tréninku, ale jakoby spousta z vás mě ptá, kdy přejít na fosfátový hnojivo. Nikdy. Kupte si domů lávičku fosforu malou, která se vám nebude kazit, to se u nás to hnojivo jmenuje P+. A pokud by se vám vyšlo dělat řasana předním skle, takový ty tvrdý, tvrdý řasy, tak to si, tak tam prostě otevřete skřínku, takhle tam pošlete pár mililitrů fosforu a je to vyřízený. A ono stačí většinou jednou, dvakrát a pak už se to akvárko chytne a už ty fosfáty prostě nepotřebuje tolik. Na závěr k tomu dusíku si ještě řekneme to, že dusík má za svědomí vybarování rostlin. Pokud budete mít správnou hladinu železa a nízkou hladinu dusíku, tak ty rostliny stejně nebudou červený tak, jak by měly být. Takže stačí zvednout v tomto případě, pokud máte dobrou hladinu železa, tak zvednout dávku dusíku a ty rostliny červenají. A to je z tohohle videa všechno a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!